Jedlejová evoluce, luhování, spařování, macerace. Když svoji fantazii zapojíme, pořádně se napojíme. Napoj se, osvěž se, zahřej se u čaje. V leže i v kleče, i v sedě, i ve stoje. V pyžamu, v županu, v saku se sandály. U kompu, na skejtu, prostě kdekoliv. Jaro je tady, přátelé. A s jarem samozřejmě čerstvé čaje. Čerstvým čajům se dneska budu věnovat. Čerstvým čajům, takzvaným prvním vlaštovkám, které už do České republiky přilétají. Pro dnešní díl jsem zvolil čaj, který přiletěl a začal se prodávat minulý pátek. A odhadem se dá říct, že na čajovém keři byl ještě před 2 či 3 týdny. A je to čaj, který je taktéž vysokohorský, je též himalajského typu, jako čaje z Darjeelingu, které jsme ochutnávali posledně. Je však z jiné oblasti, je z oblasti Terai, která taky patří do Indie. Jeho název je Marionberry a je to čaj, který, když se podíváme blíž, tak vidíme, že je zpracován trošičku jiným způsobem. Vidíme takové krásné spirálovité lístky. Tady ty světlé lístky, to jsou tipsy, to znamená, máme tam i ty nejšťavnatější, krásné čajové pupeny. Jak jsme si řekli v předchozím díle, proč vůbec čerstvé čaje, proč vůbec toužit ochutnat první sklizeň, je právě to období, kdy čajové keře produkují první listy po vegetačním klidu a v podstatě se v těchto listech odráží celá atmosféra jara. To znamená ten rozpuk, ta euforie z toho znovu zrození. Tento čaj budem připravovat klasickým způsobem, tak jako čaje z Darjeelingu, jako vysokohorské čaje. To znamená jako čaj tmavý nebo černý, s tím přihlédnutím, že ty první sklizně jsou světlejšího charakteru a jemnějších listů, a celkově ten čaj má takový lehký květinový nádech. Těším se na přípravu, jdeme na to. Tak příprava takovéhoto čaje je samozřejmě obřad. Je to samozřejmě dáno i tím, že takovýto čaj se k nám dostává v omezeném množství. Tím, že přiléta nebo dopravuje se k nám letecky, je i jeho cena vyšší a proto si myslím, že stojí za to mu věnovat patřičnou péči. Pro přípravu jsem zvolil dneska 2 způsoby. Je to zároveň i taková ukázka nebo pozvánka, jak takovýto čaj servírovat, jak ho připravovat hostům. Klasický degustační set, který si myslím, že je dobrý a vhodnější spíše pro domácí přípravu nebo pro přípravu na baru, kdy vlastně člověk jako personál, jako tea tender, jako hostitel připravuje sám takovýto nálev nebo šálek čaje a potom přípravu, která se hodí víc do restaurace nebo kavárenského prostředí. Samozřejmě, ať je to tak či tak, důležité je nádobí natemperovat. Takže temperujeme. Temperování neboli vyhřátí nádobí je velice důležité. Jde nám o to, abychom zároveň při luhování čaje nestratili patřičnou teplotu tím, že by se nám zbytečně ohřívalo nádobí při luhování čaje, ale zároveň, a to si ukážeme za chvíli, se nechceme ochudit o ten nejkrásnější zážitek, a to je čichový věm. Takže máme natemperovaný jak degustační set, tak i skleněnou konvičku. Do degustačního setu vložíme cirka 1,3 gramu čaje. Max ne. Víc bych nedával, ono je to potom zbytečně přeluhované, silné a vyplují nám z toho zbytečně třísloviny, takové ty hořké chutě.
Do skleněnky dám 4 až 5 gramů. Tak. A ten první nejkrásnější věm, protože samozřejmě nahřáté nádobí nám uvolní v tom suchém čaji aromata, která začínají stoupat vzhůru. Je to opravdu jedinečný moment, tady tento odklopení víčka a přičichnutí. A kvalitní čaj při suchém stavu nevoní nijak intenzivně. Při tomto momentu se samozřejmě aromatické látky uvolní a je to nejkrásnější moment, kdy ty květiny opravdu jako v animované pohádce stoupají z těch čajových lístků a uvolňují se. To je moment, který samozřejmě se dá vychutnávat dlouho. Samozřejmě jsme týtendři, připravujeme ten čaj nejen pro sebe, ale pro našeho hosta. Ideálně, pokud byste se tomu chtěli věnovat natolik, je krásné, pokud budete mít svého hosta na baru, dát mu takovýmto způsobem přičichnout právě v tomto momentu, aby i on mohl vychutnat tuhle nádheru, abyste ho o tuhle nádheru hlavně neochudili. Takže dát svému hostu přičichnout, samozřejmě to je důležité při čajovém obřadu. Tak, a můžeme zalívat. Podle páry, řekl bych, mám tak 80-90 stupňovou vodu. Jak jsem říkal, budu to luhovat jemnějším způsobem s přihlednutím na typ čaje, to znamená na kvalitu. Jak jsem říkal, máme spíše světlejší, zelenkavější listy, takže ta voda může být chladnější. Tak. Nádhera. Lístky tančí. A moje srdce jásá. Samozřejmě krásné je i v tomto momentu občas odklopit. Tež se dá se nabídnout hostu. Tak. O co nám při té přípravě jde, je samozřejmě ten čaj nespálit. To samotné luhování samozřejmě je o tom najít tu mez mezi sladkostí a hořkostí. U čerstvého čaje, jako je tento, máme velikou výhodu, protože čím je čaj čerstvější, tím je v něm obsaženo více sladkých chutí, více aminokyselin. A to nespálit čaj znamená najít ten poměr, kdy se projeví třísloviny, kdy se projeví ta hořká chuť, která je samozřejmě u čaje vyhledávaná, je to takzvaná ušlechtilá hořkost, která krásně balancuje s tou sladkostí. A to vybalancování toho poměru dává tělo celému tomu nálevu, tomu té kráse toho čajového nápoje. Tak. Já myslím, že můžeme slévat. Tak, samozřejmě tohle nádobí dá se do toho zapojit i náš klient, můžeme mu to takto přinést ke stolu, odprezentovat čaj, můžeme mu dát přičichnout, zalít, říct mu, jakou dobu má čekat a jakým způsobem čaj přichystat. Myslím si, že to je ale způsob přípravy spíše pro náročnějšího hosta. To znamená, ze začátku bych zvolil variantu takovou a to, že čaj připraví přímo obsluha. Tak. Sléváme kompletně všechno, celé listy, tak, aby nám nezůstalo ve skleněnce ani trocha, aby se nám něco ve skleněnce nepřeluhovávalo. Samozřejmě, kdo by měl chuť, je možné si z takovéhoto nálevu zkusit udělat další nálev, ale příprava je nastavená tak, aby se do toho prvního nálevu dostaly všechny aromatické látky. Tak. Tak. Light and bright pro efekt samozřejmě svítí,
Je vidět, jak je krásně čaj stavěný. Takže máme tady dva způsoby přípravy čaje. A ještě jednou si řekneme, proč vlastně takovýto čaj vůbec do svého lístku, vůbec do přípravy zapojovat. Je to právě pro tu exkluzivitu. Myslím si, že spousta gastronomických provozů by mohly mít ve své nabídce nějakou zajímavost. Odráží se to i v tom životním stylu, který se teďka mezi lidmi rozšiřuje. Snažíme se spotřebovávat spíše lokální potraviny, sezónní potraviny. A samozřejmě tady v tomhle duchu těch exkluzivnějších potravin je i tento čaj, kdy svému hostu můžeme nabídnout něco jedinečného. Něco, co je tady třeba jenom na měsíc. Je tady něco na měsíc a půl. A můžeme v té nabídce takovýto čaj krásně vypíchnout z té nabídky klasických čajů, které jsou třeba k dostání v našem provoze v průběhu celého roku. Představte si, že byste dostali čaj v takovéto skleničce, kdy ho může nádherně degustovat, může krásně ochutnávat a ovoňovat, stejně jako víno. Vůbec to nevadí, že ten čaj stydne. Naopak, říká se tomu, že čaj nebo chuť čaje rotuje, to znamená, v průběhu chladnutí se jeho chuť mění, někdy je výraznější třeba sladkost, někdy je zajímavější hořkost. Samozřejmě v určité chvíli se projeví takzvaná kulatost čaje a to je celá hra degustace, která stojí za to. Takže přátelé, na zdraví, zajděte si koupit nějaký čerstvý čaj a přeji vám dobrou chuť. A ještě jsem vám zapomněl říct, přátelé, jak degustovat čaj. Samozřejmě, když už to držím v takovéto sklenici, tak úplně stejně jako víno. To znamená, srknu. A polknu. Důležité je při tom srknutí dostat ten čaj úplně ke všem chuťovým pohárkům. Vytvořte si z toho čaje ve svých ústech takovou čajovou lázeň a úplně nádherným způsobem se v tom rochněte. Je to nádhera. Při polknutí se doporučuje vydechnout nosem, protože nos je jako komín a pusa jako kuchyně a aby to správně fungovalo, je třeba to propojit. Ještě jednou na zdraví.